nenapravitelný Bon Vivant. Je to darebák, zíralec a flamender. Si život užívá plnými doušky. Ale jenom do chvíle, mě nějak špatně. Kdy mu jedna špatná zpráva, váš pán za 14 hodin zemře, úplně změní život. Zdraví nešetřete, pijte, kuřte a flamujte. Tady jsem měl láhev s prudkým jedem, kam přišlo. Ať žije nebo štík, ve středu ve 20 hodin na CS Filmu.